Podání je technicky nejnáročnějším tenisovým úderem a mnoho rekreačních hráčů s ním má problém. Dnes se podíváme na nejčastější chyby a na to, jak je opravit. Nejčastější chybou bývá špatné držení rakety. Většina rekreačních hráčů drží raketu takzvaně na placku, nějak takto. A potom podání vypadá nějak takto. Správné držení je takzvaně na kladívko, nebo mírně backhandově, nějak takto, jako bychom zatloukali hřebík. A potom podání vypadá takto. Další častou chybou u podání rekreačních hráčů je malá nebo vůbec žádná smyčka. A při tom podání je velmi důležité dostat loket do této pozice, abychom mohli zahrát celou smyčku. A to je dobré cvičení, na chvilku odložit raketu, postavit se stejně jako u podání a hodit balónem. Právě u hodu balónem dostaneme loket do správné pozice jako u podání a to nám potom umožní zahrát správně smyčku. Ukážeme si ještě jedno dobré cvičení na zlepšení smyčky u podání. Postavíme se do výchozího postavení, vynecháme spodní pohyb a ruku s raketou dáme do správné pozice a zahrajeme podání. Rekreační hráči často dělají tu chybu, že podání hrají čelem k síti. Tím se ochuzují o energii, kterou míčku můžou předat rotací horní části těla. Asi největší chybou u podání rekreačních hráčů je nízký nadhoz. Právě ten nám neumožní provést celou smyčku a dát míči maximum energie. Správný nadhoz by měl být minimálně 20 cm nad nataženou ruku. Na závěr chci zmínit ještě jednu častou chybu. Většina rekreačních hráčů s podáním hrozně spěchá. Postavíme se do správného postavení, klepneme si míčem o zem, podíváme se, kam to budeme hrát, nadechneme se a zahrajeme podání.